Během nedělního festivalového odpoledne jsme navštívili i Salesiánské středisko mládeže na ulici Horníkova. Pane řediteli, co může Salesiánské středisko nabídnout veřejnosti? My jsme na konci minulého roku v listopadu otvírali novou část, kterou můžeme vlastně vidět za náma. Ty programy, které se rozšířily, máme tam dvě nové hudebny pro začínající kapely, začínající muzikanty, nové učebny, počítačovou učebnu. Je tam také, nebo tady vidíme hřiště asfaltové na různé sporty, travnaté, dvě dětská hřiště. Takže se dá říct, že se rozšířily činnosti, které nabízíme teď, a zároveň i nové programy. Máme krásný sportovní sál, kde probíhají pingpongové turnaje, přednášky pro veřejnost. Je trošku pravda, že ta budova je poměrně veliká, a tak jsme na začátku přemýšleli, jak se s tím naučíme nějak žít, ale řekněme, za toho půl roku se jí podařilo naplnit činností a jsme za ní rádi. Během festivalového odpoledne proběhl na Salesku i pingpongový turnaj o putovní pohár Dona Boska. Kolik hráčů se zúčastnilo turnaje? Tak měli jsme tady celkem 18 lidí, z toho my jsme to dělili vlastně do třech kategorií, na mladší žáky, starší žáky a potom dospěláky s dorostencemi. Bylo to určeno tak, aby tady byla veřejnost, aby se mohli přijít jak dětská, tak dospělí. A měli jsme celkem v mladších žácích 7 dětí, ve starších 5 a v těch nejstarších potom těch dospělácích tam bylo 6 lidí. V kategorii nejmladších se na třetím místě umístil Arben Bobaj, na druhém David Tučka a na prvním Martin Slavíček. V kategorii starších se na třetím místě umístil Ondřej Tučka, na druhém David Vondráček a na prvním Michal Šustera. V kategorii nejstarších hráčů a dospěláků se na třetím místě umístil Petr Blacar, na druhém František Linhárek a na prvním Filip Vaculík. Všem vítězům a hráčům gratulujeme. Já vám všem ještě jednou gratuluji k vítězství v pingpongovém turnaji o pohár Dona Boska a zeptám se, jak dlouho hrajete pingpong? 2 roky. A to hrál 2,5 roku. Taky 2 roky. Kterého soupeře jste brali jako nejtěžšího? Davida Tučku. Tak určitě Františka Linhárka, ne, velmi zkušený a vytrvalý borec. Davida Vondráčka. V Salesiánském středisku jsme měli možnost slednout divadelní hru základní školy Horníkova s názvem Botalovo ucho. Nebo jaký je pravý název toho díla? No tak pravý název toho díla je takhle. Když si napsal před asi tak zhruba 100 lety francouzský klasik Anatole France takovou jednoaktovku, spíš jako anekdotu, která se jmenovala o muži, který si vzal němou. My jsme si z toho vzali jenom takový ten, řekl bych, prazáklad, tu myšlenku, tu anekdotu, no a rozvedli jsme to tak, aby se to trošičku podobalo nějakému tvaru pro 21. století, čili jsme to doplnili písničkami, rozepsali jsme to, takže tam vznikly postavy, které vůbec v tom originálu nejsou. No a původní název byl Hermelino Hůdrž, jenomže jsme v průběhu zkoušení měli určitý problém. Opustil nás herec, který hrál Botala, čili to je hlavní postava, to je ten, který si vzal tu němou za manželku. No a tak jsme si to rozdělili, tu jeho roli, jako dva. No a podáváme si červený nos, který pro nás jaksi znamená takové to označení, že právě teď jsme tím Botalem. No. Takže jsme to doplnili a celý název té hry teďka je Botalovo ucho aneb Hermelino Hubudrž. No a mohli byste nás vidět buď to ve škole na Horníkově, v kinosále v jídelně, kde hráváme taky mimo jiné dětská představení. Nějakého podvodníka! Jedinej podvodník je tady ten řezník! Jdem nakupovat! A jak já se na tu dobu potřebuju! Posaďte se oba na kanál a inhalujte to, uklidňuje! Štrajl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 aj